Tak hurá, je pátek, už jdu k autu a pojedu domů. Nemůžu jet hned domů, ještě musím za svým autoopravářem, protože autíčko má rozbitej klínový řemen. Tak už jsem konečně v autoopravně u Tomáše, který mi opravuje auto. Tak už jsem na benzínce v Slavkově u Brna, tady vždycky beru palivo a už mě čeká jenom cesta po dálnici a budu doma. Já miluju ty cesty tím mým autem, ráda se pohybuju z místa na místo a u toho tak přemýšlím a tak jsem přemýšlela o strachu a o vině, no a tak jsem přemýšlela, že jsem asi přesáhla rychlost ve vesnici a asi budu mít pokutu, no, co se dá dělat. Už ho vidím, kostelík.